Ahoj Zdube, včera jsme vyhráli první kolo a dneska je přede mnou jenom tréninkový den, takže vás na něj zvu a nechte se překvapit, večer bude Players Party v Dubaji, která většinou bývá hrozně fajn, takže vás na ní zvu. Tady v Dubaji máme hotel přímo na kurtech, což je super, protože kdykoliv během dne si člověk může dojít na pokoj, odpočnout se, převlít se, cokoliv. Trochu snídaně a pak na trénink. Tady v tom místě se většinou rozcvičujeme, hrajeme fotbálek, ale dneska už je to tady zabraný pro Players Party. Jak vidíte, nikdo se stejně ještě nedá. Venku prší, takže vám ukážu, jak to vypadá ve Fizionu. Tady vám ukážu moji každodenní rozcvičku před tréninkem. Vždycky si zacvičím něco na střed těla, pár cviků na záda a několik cviků na břicho. Vždycky touhle sestavou začínám svůj den, abych si rozcvičila všechny svaly v těle, zjistila, že jsem protažená, připravená na trénink a nemůže se mým svalům nic stát. Ještě těchhle pár cviků takzvaně na zadek a jde se na to. Ahoj, tak já už mám po tréninkách dneska. Dopoledne jsem si zahrála nějaký deblový věci s holkama, něco přes hoďku a půl, a odpoledne jsem zase tak necelou hodinu rozehrávala parťačku, která se chystá na single proti Báře Strýcový. Určitě se na to na O2 TV Sport podívejte. No a mě teďka čeká stretching a pak ještě fyzio. Elena is bigger than Roger. Takhle to vypadá na všech ostatních kurtech než na centráku. A akorát koukám na kurtu číslo 2 na Kristýnu Pliškovou, která hraje třetí set s Lauren Davis. Taky trochu zafandíme, ne? Tady na kurtu 1 hraje akorát Vozniacky proti Golubič. Co je hrozně fajn na uspořádání těch kurtů tady v Dubaji, je, že se divák může z jedné tribuny dívat na vícero zápasů najednou. Tady je takový prostor pro fanoušky, který se nachází vedle centrálního kurtu. Je tady spoustu obchůdků a míst zajímavých pro fanoušky a také velké množství restaurací, kaváren a různých barů. Tady v té části hotelu moc času netrávím, teda spíš jsem tady ještě nebyla. Ale přišla jsem sem kvůli vám, abyste viděli, jaký je to tady pěkný. Teď vás vezmu do hráčské restaurace, kde máme na oběd i na večeři spoustu jídla. V současné chvíli je 5 odpoledne, takže tady moc jídla nevidíte, ale vždycky si můžeme něco objednat. Tenhle prostor je pro hráče a jejich trenéry. Napravo vidíme typickou místnost, kde se vyplétají rakety. A hned vedle je místnost, kde si zapisujeme tréninky, vyzvedáváme míče na trénink, ručníky, zařizujeme si auto, pokud je potřeba, a vyzvedáváme si lístky na jídlo. Tak, já mám pro dnešek hotovo a mizím na pokoj. Čeká mě dneska ještě příprava na Players Party, což u mě teda neznamená žádný dlouhý procesy. A ještě ke všemu je dneska venku docela zima, takže to nevidím ani na žádný šatičky nebo něco podobného, ale spíš něco komfortního a teplého. Jsem připravená na Players Party, přípravy netrvaly dlouho, doufám, že se vám líbí můj outfit a jdeme na to. Jako správná tenistka si samozřejmě na Players Party nesu rakety. Ne, není to náhrada kabelky, ale zapomněla jsem je dát vyplejtači, tak to musím udělat teďka před party. We're going to the players party with Oli Savchuk. Yes, and we're gonna have so much fun. Oh my god. Andy's gonna dance tonight. No. She's gonna rock the dance floor. Really? Yes. That's what I do? Yes, that's what you always do. Moni, say hi.
your initials. Just initials. Here on the back. All right, to make sure. Do that a little bit. There you go. See this, guys? Straighten it one more time. Slow motion. You see, it's just melting. It's melting bit by bit like this. Oh, wow. Can I try? Check it out. Very solid, I mean. How do you like the flame party? It's excellent. Tak Players Party se moc povedla, byl tam kouzelník, super jídlo, nakonec se i tancovalo, takže všechno super. Teď už se jde do postele, protože zítra mě čeká zápas. A doufám, že se vám líbil můj den, doufám, že budete sledovat dál můj vlog pro O2 TV Sport. A mějte se krásně, máte se na co těšit.